kluci a holky, zase vás vítám při dalším čtení. Tak jak včera jsem už říkala, že moje oblíbená pohádka, knížka z dětství je Heidi, děvčátko z hor. Včera jsme začali tuto krásnou knihu číst. Tuto knížku převyprávěl Bohumil Říha a napsala ji Johanka Spirinová. A doufám, že se vám první díl líbil. Připomenu, že děvčátko z hor Heidi, že se vrací do hor, do Alp, vedou teta Bětka, protože jí maminka a tatínek zemřel, byla sirotek, a ta teta, protože dostala místo v Německu, kde ji nemůže si vzít, tu Heidi, tak vede k svému dědečkovi Konrádovi. A ten dědeček měl nedobrou pověst v celé té horské oblasti, byl považen za podivína a takového škarohlída. Takže teďka dneska se dozvíme něco o strýci Konrádovi. Tak poslouchejte, hezky se posaďte a poslouchejte. Starý Konrád, ale ovšem, nebyl přece vždycky starý. Už jako mladý muž s pěknými hnědými vousy měl slušný statek u Maitfeldu, ale hospodařil od 10 k 5. Miloval veselé pitky, zval kdekoho ke stolu, hrál karty a až přišel o všechno. Jeho rodiče z lítosti umřeli. Mladší bratr, hubený, zakřiknutý hoch, odešel do světa. Co Konrádovi zbývalo, zmizel taky. 15 let o něm nikdo neslyšel. Pak se najednou objevil v Maitfeldu s odrostlejším chlapcem a chtěl navštívit příbuzné. Měl jich tam plno, ale ani jedny dveře se před ním neotevřely. Nikdo s ním nechtěl nic mít. To všechno způsobila nedobrá pověst, která se s ním táhla. Ať se hnul, kam chtěl. Konrád nic nevysvětloval, ale taky se nijak nestyděl, ani neupadal do rozpaku. Bohužel nic nepomáhalo, že se cítil nevinen. A tak se s příbuzný bez jediného slova dohodl. Z Maitfeldu jednoduše odejde a oni budou mít pokoj jednou provždy. Přestěhoval se do Hůrky a tam vedl klidný, nevšímavý život. Syna Tobiáše dal vyučit tesařem, a když se Tobiáš chtěl oženit s Bětinou sestrou, ani trochu mu nebránil. 2 roky žili mladí manželé docela šťastně, ale z čista jasna přišla velká pohroma. Na stavbě se uvolnil trám, spadl na Tobiáše a na místě ho zabil. Jeho žena padla při zprávě o jeho smrti do mdlob a už se nikdy víc nevzpamatovala. Za několik týdnů ji pak pochovali vedle Tobiáše. Malou jednoroční Heidi si k sobě vzala Běta. Starý Konrád zůstal sám. Uzavřel se do sebe ještě víc než dřív. Nejen z bolesti nad ztrátou svých nejbližších, ale taky proto, že staré pomluvy znovu ožily. Smrt těch dvou to je jistě boží trest za Konrádovy hříchy z mládí. Ani jeho vnitřní neukázalá bolest se vesničanům nelíbila. A tak se starý Konrád stěhoval znovu. A opět o 1 patro výš do hor, do osamělého dřevěného domku na horské salaši. Daleko od pomluv a usměšků vesničanů z Hůrky. Daleko od lidské krutosti a hlouposti. Daleko od pokuřujících slov, která se sypala jako obilí z pytle. Tam žil po svém a jenom sám ze sebou. A tady se podívejte na tu horskou chaloupku. Abychom dneska nekončili tak smutně, tak dneska nám ještě jednu krátkou kapitolku, protože to asi pro vás byla smutná. Takže hned si řekneme, jak Heidi se přidala k Petrovi. A Petra se v první kapitole zjistili, že to je pasáček kos. Takže Petr hnal po úzké cestě starokos. Běta s Hedvikou si Petra nevšimli, protože si měli co povídat. Hedvika byla kamarádka Běty. Za to Heidi otevřela oči do kořán. Srdíčko se jí rozklouklo a prstíky mimovolně prohrabovaly vzduch. Živý kluk a živé kozy. Chlapec byl nejmíň o 2 hlavy větší než Heidi a pobíhal kolem něho asi 20 koz. A jak ten kluk dovedl běhat po kamení? Právě tak lehce jako koza. Heidi zapomněla na Větu a tahla se za Petrem jako omámená. Naučil taky lehce skákat, prolezat křovinami, švihat prutem, ztratit se v trávě a zase se objevit, s jistotou přejít po padlém kmeni, přebrodit horský potok.
ochočit si kozy, aby poslouchali na slovo, najít pro ně svěží trávu. Petr nezůstal v blízkosti cesty a hnal kozy hlouběji do horské stráně. Pozoroval Heidi koutkem oka a lehce předváděl své akrobatické umění. Myslel si, je to holka, proč má na sobě tolik šatu? Její zima půjde ještě dál nebo se vrátí? Bylo to zvláštní, děvčátko se drápalo za ním. Petr počkal a zeptal se, jak se jmenuješ? Heidi, vyzdechla celá uřícená. A ty se taky nějak jmenuješ? To se ví, odpověděl kluk a švihl přitom prutem. Tak jak? Petr, vypravil ze sebe neochotně. A kam jdeš? Za tebou. Aha, zasmál se Petr a znovu vyrazil, aby dohnal čelo svého kozího stáda. Petr byl vesnický pasáček. Každý den ráno zhromáždil kozy z celé hůrky do jednoho houfu a vyháněl je nahoru na horské pastviny, kde je pásl přes celý den. Ráno snědl kousek chleba a vypil hrníček mléka. Na pastvu dostával taky kus chleba. Mléko si musel vydojit. Petrova matka byla vdova a chlapec jí pomáhal zhánět živobytí. V létě nechodil do školy, kozy měly přednost. Petr se nehněval, zdálo se mu, že tráva je stvořená pro kozy, stromy pro ptáky a horská příroda pro takové kluky, jako je on. Nebylo divu, že se v ní cítil jako doma. Heidi se za ním plazila po svém těžkém oblečení a závistivě pozorovala Petrovi krátké kalhoty a tenkou košili. Byl v tom lehký jako ptáček a najednou se rozhodla. Posadila se na zem, zula si boty, potom svlékla všechny svrchní šaty. Byla jich pořádná hromada. Běta navlékla na Heidi její celou výbavu, aby se s ní nemusela dřít do příkrého kopce. Teď se Heidi ulevilo. Zůstala jen v krátké sukince, ruce měla holé, cítila se úplně jako motýl. Petr si zprvu nevšiml, co Heidi provedla. Teprve když ho dohonila, nakrčil čelo, jako by se strašně divil, ale nakonec se mu kolem úst usadil široký úsměv plný porozumění. Nic ji nevyčítal, ani se nezajímal, kam Heidi šaty položila. Na opuštěné horské stráni se přece nemohli ztratit. Takže tolik k dnešnímu čtení o Heidi, děvčátku z hor. Já vám přeji krásnou dobrou noc, pěkně se vyspinkejte.